do té Anglie. Jo, těším se hodně, co ty? Jo, já se taky těším hodně. A ty už jsi tam byla, ne? Jo, minulý rok. No a jaký to tam je vlastně? Jako fajn, víš co, nový lidi, nový památky, všechno nový, je to fajn. No to zní zajímavě. A co ty, jak se vůbec těšíš? Těším se strašně moc, jako už je to za Ne, měsíc. počkej, Co je? Stalo se něco? tady něco je. Hele, nějaký pohřešovaný, nějaký Jan Dofek, Ondřej Bortel, Karolína Novotná, znáš je? vůbec nevím. To je nějaký divný. A znáš je jako nějak, jsou ti povědomí? Jako mám pocit, že jsem je viděla, ale jako netuším. To je nějaký divný. Ale jako jsou mladý, 17, 16. To ty jsou v našem věku. Nacházíme se u Vysokého kamene, kde policie pátrá po údajně 2 studentech, kteří se včera ztratili beze stopy. Policie právě dorazila a tím pátrání začíná. Co přesně se tady minule vlastně vůbec odehrálo? Jsou podezřelé 2 osoby a není to poprvé, už po třetí na to stejné místě podezřelé osoby, které se nenašly jejich těla. Pane policajt! Bohužel nemáme žádné informace, drž se za pásku, nemáme žádné informace. Dobrý den, snad detektivové, ne? Pardon. Nějaké důkazy na místě činu? Ano, brýle a řetízek. Dobře, nějaké otisky? No. Bohužel se zatím nenašly žádné otisky prstů ani žádné DNA. Pro příště si zapamatujte, jaký je postup policisty. Dobře. Jediné důkazy, co se našly za poslední rok od těchto posledních odbětí. Já to vím. Ještě vyskývá policejní brutalita. Puste mě, to je policejní brutalita. Pane, jste v pořádku? Pane, puste mě, pane, jste v pořádku? Pane. To je zase fiasko, zase jsme našli jenom pouze důkazy, brejle a řetízky obětí. No a u těch předešlých případů to bylo jak? Bylo to podobně, taky jsme našli pouze jenom osobní věci obětí, ale žádné těla, žádné přímé důkazy, kam by mohly ty těla zmizet. Bohužel nevíme doteď, kdo zatím činí. No a budeme dělat co? Počkáme už do zítra. Tohle už teď bohužel nemá smysl něco dál řešit nebo hledat oběti, můžou být kdekoliv. Tak policajti zase nic. Detektivové si říká, já jim dám, já bych tu práci dělala líp. Musím něco najít, nechci být pořád pod všema v té práci. No a cože jsem nová, nemusí se mě chovat tak úplně k zbytečnému kusu, nevím čeho. Pořád jenom, Žaneto, udělej jídlo, udělej kafe. Nikdy, Žaneto, běž do reportáže, napiš noviny, něco. Vždycky jsem poslední možnost. Já něco najdu a ukážu jim, jak se to dělá. Dostanu se do té televize, já to prostě zvládnu. Co si o tom vůbec myslíš? No, moc světla to nevidím. Přidáno jsem dostal naposledy před 2 lety, no. Ale díky napřed, já si taky jenom odskočím. Dobře. Nechat ženskou v lese, to je přístup. Musím něco najít, ale musím se dostat do té televize. Tady to vypadá zajímavě. Žaneto! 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 Může se dobře vyspala na dnešní den, ten bude dlouhý. No, dneska to docela šlo, hele. Šlo? Ano, Jste připravená na dnešní celý den hledání obětí nebo nějaké důkazy? jsem. Dneska To jo. je dobře. Na tom místě činu jsem už po třetí. A furt žádné přímé důkazy. Furt nevíme, kde oběti se nacházejí. Ukážu vám nějaké důkazy z minulých případů, abyste byla informována a věděla, co se to zde minule událo. První, zničená vegetace. Poté kapky krve na tom velkém kameni. A naposledy kusy látky u těch postavených kamenů, co jsou zde. Zde můžete vidět zničenou vegetaci. A zde, jak jsem ukázal dozora, můžete vidět, kde jsme našli stopy krve od obětí. Jste v pořádku? Není vám špatně? Ne, dobrý, to nic není. Dobře, tak jdeme dál. Ukážu vám další místo činu, kde se našly další důkazy. Děje se něco? Počkat. No bravo. To je od druhé skupiny, co se také pohřešuje. Hned v druhé službě našla jste důkaz.
To se jen tak někomu nestává. A komu přesně teda patřil tenhle ten přívesek? Druhý skupince, které doteď taky nebyly objasnění, kde jsou, nebo kde se ztratili. Kam běžíte? Narušujete vyšetřování, vraťte se! Co jste viděla, co se děje? Já viděla jako divnou osobu, co zaběhla tam. Vaše halucinace do tohohle vyšetřování nepatří. Nikdo tady není. Však tam stála. Nikdo tu není. Ještě jednou to uděláte a končíte. To nechci, aby se opakovalo. Jak u policie to končíte. Stůjte! Byly to lendové, hledejte Kdo jste? pasové tlaky. Kdo jste? Vraťte se, stůjte! Vraťte se! Kam běžíte? Stůjte! Kde je? Kam zmizel? Já už dneska na to kašlu. Ale tak počkej. Komu tykáte? Pardon, ale může to být naš jediný důkaz. A co, když ho pokazíte? Nepokazím. Pokud to pokazíte, tak končíte. Tak mě veďte. Jdeme. No, jsem to říkala. Nějaký vandalismus. Těším, až vám vypovím smlouvu. Opravdu vám tohle přijde jako nějaký vandalismus? Ano, a co jiného by to bylo? Ale víte, pokud to naletíte, tak letíte. No, holku, určitě. Další vandalismus, že se nestydí. Jo, a co je to pro tohle? Nějaká levná tetka z Temu? Co to bylo? Kdo to jsme? Co jste udělala? Já? Kdo jiný? Vytáhněte zbraň. A tohle je můj případ. Držte se za mnou, tohle je nebezpečné. Držte se za mnou. To jsou ty pořešovaní, jdeme. Co je v pořádku? Co tam je? Co je pořád? Pojďte. Pojďte. Pojďte, stávejte. Pojďte, pojďte, pojďte. Pojďte. Je to sem. Pojďte. Musíme jít, stavej. Pojďte. Jdeme. Pojďte. Jdeme. Pojďte, jdeme. Pojďte. Kdo jste? Co chcete? Dejte si ruce, oba. Ruce. To nepomáhá, zdej se, pryč. Pryč. Pojďte, jdeme. Pryč. Rychle. Pojďte, nezdávejte to. Kde jsou? Kde jsou? Vidíte někdo? Tam zmizeli, kde jsou? Potřebujeme víc obětí.